Když se mě někdo zeptá, jestli mám sourozence, tak prostě řeknu, že ne. Ale měl jsem, bohužel, jen chvíli. Tommy byl můj mladší bratr a když mu byly 3 roky, tak jsme byli nejlepší přátelé. Pamatuju si, jak jsme vstávali v 5 hodin ráno a koukali se na pohádky a pak dělali rámus do té doby, než nás rodiče poslali ven. Pak jsme si hráli na houpačkách, házeli kameny do rybníku a nebo jen tak pobíhali, ale na podzim onemocněl. Nebylo to nic vážného, jen obyčejná chřipka. To jsme si alespoň mysleli. Rodiče s tím nic nedělali. Prostě to nechali přirozeně probíhat a nijak do toho nezasahovali. Chudák Tommy. Každý den kýchal a spotřeboval několik krabiček kapesníků. Ale tomu moc nepomohlo. Kýchal každý den, každou minutu. Kdyby to rodiče nechtěli, tak bych se u něho pořád nezdržoval. Šli jsme si hrát do garáže. Pobíhali jsme kolem. Ale díky svému nachlazení se Tommy rychle unavil. Šli jsme zpátky, když na mě kýchnulo. A to byla ta poslední kapka. Najednou začal křičet o svojí chřipce a jak je nechutné je všude kýchat. Zase na mě kýchnul a přitom to nevydržel. Táta měl na zdi poličku s nářadím. Tommy se natáhl a vzal kladivo. Pak se několikrát tím kladivem praštil do obličeje a spadl. Potom se několikrát praštil. Mlátil se tak dlouho, dokud se neozvalo křupnutí. Byl jsem v šoku. Nemohl jsem věřit tomu, co se stalo. Chtěl jsem Tomemu pomoct, ale když jsem k němu došel, zastavil jsem se. Pokoušel jsem se popsat, jak vypadal jeho obličej. Nešlo to. Můžu jen říct, že měl rozdrcený nos a zuby. Jeho lebka byla v podstatě rozpůlená, ale něco se tam hýbalo. Na chvíli jsem si myslel, že to byly obří živý sopl. No, dalo by se v jistém smyslu a o tom říct, že to byl sopl. Byl to velký, oslizlý a nechutný slimák. Bylo jich tam hned několik. Bylo jich opravdu hodně. Podle doktora žili v jeho nosní dutině a způsobovali mu svým slizem to věčné kýchání. Kvůli tomu, co se stalo, rodiči řekli, že Tommy zemřel při nějaké nehodě. Ale nejsem si tím jistý. Pořádně si to nepamatuji. Moji kamarádi mi tuto odpověď nevěřili, takže jsem jim řekl to, co teď říkám vám. Pravda je však taková, Tommy na to kladivo nedosáhl. Ale já ano.